Vítám vás tady ještě jednou, vítám i všechny, kteří se na nás dívají prostřednictvím tohoto skvělého streamu. Doufám, že všechno funguje tak, jak má. A teď prosím svým potleskem vyprovoďte všechny až na Jeníka, který se rozhodl, že zalehne tu minu z publika, které ještě nic neslyšelo a že vám dá svůj první text. Tak prosím potlesk pro Jeníka. Já děkuji za krásný úvod. Já jsem byl vzadu a na streamu je to se zpožděním, takže jsem nevěděl, kolik že lidí vlastně dneska je na slemu poprvé a kolik lidí už po několikáté. Ale pro ty, kteří chodí na slem pravidelně, tak hodně z vás určitě ví, že vytáhnout si jedničku, že ono se to normálně losuje, to pořádí, je něco, co přesně nechcete. A pak tady máte mě, který dneska jsme si řekli, tak se domluvíme a já sám od sebe řekl, půjdu první. Takže asi teď máte představu o tom, v jakém rozpoložení teď jsem, proč bych to sakra dělal a sám já ani nevím. Ale ten hlavní důvod, proč jsem vlastně se rozhodl, že dnes budu vystupovat jako první, je to, že ten můj slam, který teď vám povím, je takzvaný interaktivní slam. To znamená, že vy mi v něm budete pomáhat, což je super, že Tali řekla, že na nás můžete řvát, protože já doufám, že teď budete řvát. Protože čím víc vás teď rozeřvu, tak tím lepší pozici pak na slamování budou mít mý kolegové. No, o co jde? Jde o to, abyste mě celou dobu sledovali. A kdykoliv já udělám takhle, tak chci, abyste všichni co nejhlasitěji zařvali chci víc. Jsou to dvě slovíčka, tak snad to zvládnete. Takže si to zkusíme na nečisto, aby jsme se trošku roztrénovali, takže... Chci. Super, ale jakoby... Já měl trošku, kdybyste chtěli míň, tak to zkusíme ještě jednou. Úžasný, úžasný. Tak doufám, že i u počítačových obrazovek budete řvát na svůj notebook. A jdeme na to. To znamená první slam dnešního večera, Jeník a text. Chci víc. Chci všechno. Chci všechno na světě. Chci všechno na světě a chci to mít doma. Klidně někde schovaný, ale ne moc, abych se tím mohl kochat. Chci všechno, co zrovna vyšlo. Chci všechno, co kdysi vyšlo a hlavně chci všechno, co ještě vyjde. Chci nové, chci staré, chci hezké, chci ošklivé, chci drahé, chci levné, chci z Číny, chci Fairtrade, chci Android, chci iPhone, chci tohle, chci tamto! Chci tohle, chci tamto a tohle si koupím a tamto si objednám a když už mi konečně přijde ten balíček a bude se to líbit mým kamarádům a udělá mě to šťastným a udělá mě to lepším člověkem, udělá mě to šťastným, udělá mě to lepším člověkem, když je to udělá šťastným, tak to mě udělá lepším člověkem. Já chci víc, chci všechno, chci víc než všechno, chci vlastnit tak moc, že už ani nebudu mít chuť vlastnit. A všechno, co vlastním, si chci vyfotit na internet. Chci tam mít nový boty, chci tam mít novou televizi, chci tam mít nový auto a klidně dvě. Chci tam mít nový telefon, ale telefon na ten samý telefon nejde vyfotit. Takže chci druhý telefon, který si vyfotím ten první telefon, abych se mohl dát na Instagram. Chci tam mít život, můj život, plný věcí a zážitků. A pak za mnou budou všichni chodit a budou se mi ptát na holiče, na pejska, na dovču a já jim všem budu odpovídat. A čím více mi budou ptát, tím víc jim budu odpovídat. A čím víc jim budu odpovídat, tím budu populárnější. A čím budu populárnější, tím víc budu kamarádu. Ale já chci víc peněz, chci víc majetku, chci víc bohatství, chci víc nemovitostí. Chci víc domů, chci víc bytů, chci víc chalup, chci víc chat. Chci víc pokojů, chci víc koupelen, chci víc bazénů, chci víc výživek. Chci víc oblečení, chci víc obleků, chci víc sach, chci víc bod. Chci víc salátů, chci víc diet, chci víc osobních trenérů. Chci víc článků na Wikipedii. Ale nikdy míň. Ale až umřu, tak všechen svůj majetek dám na charitu. To, aby si každej uvědomil, jaký dobrák to vlastně umřel. Děkuju.